Dobrý den, tak tohle, to jsem já. A pro svoje milované děti v nauce o hudbě jsem připravil video na téma takty. Nejdřív si připomeneme, co je to notová osnova. Notová osnova, to je takový hudební řádek. Skládá se z 5 linek a ze 4 mezer. A podle toho, na které lince či v které mezeře je nota napsaná, podle toho poznáme, která nota to vlastně je. Do notové osnovy se svislými čarami zapisují takzvané taktové čáry, které jednotlivé takty od sebe oddělují. V notách poznáme takt velmi snadno. Je to to, co je ohraničené dvěma taktovými čarami. Při poslechu hudby takt poznáme také velmi snadno. Podle rytmu. První doba v taktu je vždy důraznější než ty ostatní.